Dobrý den, jmenuji se Kateřina Kodrová, studuji na Vysoké škole ekonomie a managementu a tato škola mě podporuje sportovním stipendiem a chtěla bych vám přiblížit můj běžný den. Takže ráno, když stanu, tak jdu na první fázi tréninku. Potom jdu hnedka do školy na nějakou přednášku. Tak a jděte se učit. Tak jsem právě přišla ze školy a čeká mě druhý trénink a druhá fáze. A hlava se na se blíží, tak musíme pořádně trénovat a jdeme do posilovny. Tak teda jsem přišla z druhé fáze tréninku a čeká mě ještě nějaké učení do školy.